uvádí v hlavních rolích v českém znění Miriam Chytilová, Martin Zounar, Gustav Bubník, Cassandra, v dalších rolích Jiří Plachý, Irena Hrubá, Helena Fridrichová, Eva Klepáčová, Zdeněk Mariška, Mário Kubec, Jitka Ješková, Jiří Čapka, Lucie Juřičková, Michal Pavlata, Regína Zahradníková, Miloš Mejzlík, Dana Černá, Jan Dolanský, Ljuba Krbová, Martin Sobotka, Jana Šulcová, David Matásek, Michal Jagelka, Zbyšek Pantůček, Lucie Svobodová a Lucie Benešová. Y hechiceros enturbian el destino. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas fluye como lava por nuestro amor. Ona nepřijde. Ona nepřijde. Ona nepřijde. Ale přijde, mami. Už je tady. Už je tady s námi. Ty u mé smrtelné postele. Jak vám je, Erminie? Bůh chce být ke mně k ubohé hříšnici. Přeci jen milosrdný. Bože, tvoje milosrdenství je nekonečné. Nekonečné. Proč jsi dneska tak zamlklá? Koukáš do prázdna, jako bys nebyla při smyslech. Nemáš mi co říct? Nemáš pro mě nějaký nápad? Tak ty jsi přišla kvůli tomuhle? Co by mohlo být důležitější, než je tohle, Rosauro? Co pak to nechápeš? Vždyť ona každou chvíli umře a nic na moje jméno ještě nepřevedla. To já vím. Dala jsem jí ty papíry podepsat. Už jen chybělo převést všechno na mě. Co teď budu dělat? Já nevím. Musíš to vědět. Ty jsi vždycky uměla se vším poradit. A myslíš, že všechno, co jsem udělala, bylo taky správné? O tom přeci teď nemluvím. Ale pokud jde o to dědictví, musí existovat nějaké řešení. A ty ho musíš pomoct najít, Rosauro, prosím. Ne. Já nemůžu. Nemůžu. Tobě na tom nezáleží? Ne. Už nezáleží. Nezáleží mi na ničem. Na ničem. Všechno se ti vrátí. Všechno, o co jsem tě připravila. Mně na tomhle nezáleží, Erminie. Všechno Alfonsovo bohatství
jeho majetek. Ten dům, ve kterém si přišla na svět a v němž si měla žít, kde o tebe tvůj dědeček mohl s láskou pečovat. Herminie. Chudák Alfonso. Chudák Alfonso, bože. Ztratil dceru a já mu sebrala i to štěstí, které mohl najít u tebe. Herminie, prosím, nevyvolávejme tyhle vzpomínky. Tebe bohatství nezajímá. Ani materiální věci, ale mě ano. Byla jsem moc chamtivá, protože pro mého syna Ignacita mi vždycky připadalo všechno málo, proto jsem to udělala. Promiň mi to. Prosím, Herminie. Promiň mi to, prosím tě, odpusť mi. Jedině tehdy budu moct odejít v pokoji. Odpouštím vám. Upřímně vám odpouštím. Je to zapomenuto. Ty jsi tak velkorysá. A já ti všecko sebrala. A stačí jediné slovo a ty mi to odpustíš. A přineseš mi vysvobození. Tak odešel. Roberto už musí být pryč. Je pryč. Je pryč. Je pryč. Je pryč. Už odešel. Vzal si sebou všechny věci. Ne. Spoustu věcí tu nechal. Oblečení, nějaké papíry. Drahý Roberto, můj milovaný. To je dopis. To je dopis od Chemy pro něho. Byla to pravda. To, co jsem si myslela, byla pravda. Chtěli, abych uvěřila, že se mýlím, ale tady to jasně píše. Drahý a milovaný. Tohle je důkaz, že jsem měla pravdu. Mohu svůj dopis začít těmito slovy a beze strachu, protože chci apelovat na onen krásný cit, který nás spojil na sklonku léta našich životů. Něco tak krásného a oslepujícího, jako když poslední paprsek slunce ozáří zemi a změní ji ve vír plamenů. Na okamžik učiní svět zářivější a trochu veselější.
než se definitivně ponoří do naprosté tmy. Taková pro nás dva byla naše láska. Oslepující svým citem a vášní a také tím strašným odhalením, že není naděje, když člověk ví, že toto byla poslední kytice, kterou nám náš život nabídl. A my bychom jí rádi pevně uchopili do svých rukou a z každé květiny vymačkali poslední kapku vláhy. Ale já s tebou chci hovořit o jiné podobě lásky. O lásce, která je snad prostší a jednotvárnější, ovšem bez které by dokonce i v tomto materialistickém věku, v němž se hodnoty ztrácejí a vládne duchovní zmatek, nemohla existovat žádná lidskost. Je to posvátná láska k rodině. Ty máš přeci dceru. Neprosila se, abyste ji přivedli na tento svět. Vzešla z tvojí lásky k Ofélii, když ještě Ofélie byla krásná mladá dívka, do které ses zamiloval a ze které si udělal svoji ženu. Ne ta žena, na které se podepsaly roky dřiny, ale ta žena, která v tobě probudila iluze, se kterou si založil rodinu. Žena, s níž si sdílel svůj domov, svůj chléb, svou postel a svoje sny. Je tady příliš mnoho věcí, které nelze vymazat. Jsou tady krevní pouta, která nelze zlomit. Nic není tak skutečné jako tohle, Roberto. Jako pevné a nezničitelné základy, na nich stojí rodina. Jako vůle muže a ženy, kteří se spojili, aby budovali domov, aby se ctili, aby zvětšnili svou lásku v podobě dětí a aby spolu nerozlučně nesli sladkou tíhu této zodpovědnosti až do konce svých životů. Musíš teď zachránit všechno to, co jsi měl. A nedokázal si z toho vážit. A co si téměř ztratil. Chci ti pomoci najít ten poklad lásky, který existuje v tvé ženě a dceři. Chci tě navést na tu cestu, která tě dovede zpátky k nim. A toto je skutečný smysl mého dopisu. A to poslední, oč tě žádám. Bolelo by mě, kdybys kvůli nějaké falešné naději ztratil všechnu tu překrásnou lásku, kterou ještě můžeš dát i dostat, Roberto. Teď jenom doufám, že tvůj smysl pro morální hodnoty splní moje představy, které o tobě mám. Učiň ten krok, který stále váháš udělat. Jdi za nimi. Buď hoden mé úcty, Roberto. Co je? Co se stalo? Odvez mě za mým otcem, prosím tě. Potřebuju se dostat na letiště. Glinko, rychle mě tam odvez. Glinko, prosím tě, dělej. Pospíš si, Glinko, prosím tě. Proboha, Čají. Jel jsem hodně rychle, ale tady musím zpomalit. Myslíš, že už odletěl? Jak mám tohle vědět, miláčku? Já nevím.
Glinko, jdi zaparkovat, já se ho pokusím najít, ano? Dobře, miláčku. Tati! Tati! Lilie Rosso. A neodcházej. Já nechci, abys odešel, tati. Lilie Rosso, Lilie Rosso. Odpusť mi, tati. Byla jsem k tobě nespravedlivá. Byla jsem tak zlá. Odpusť mi to. Prosím tě, tohle neříkej. Odpusť mi, tati. Řekni, že mi odpouštíš. Dítě. Holčičko moje. Pojeďme domů. Pojeďme domů. Jdeme. Počkej. A co kufry? Dobře, jdem pro ně. Ne, ať si tu zůstanou, nejsou důležité. Vyzvednu je pak. Dobře, Co ty dobře, na... jdeme. Přinesu vám nějakou podložku na psa. Ne, neobtěžujte se. Pro mě to není obtěžování. Můžu použít kufřík. Jak si přejete? Dobře. Madam, můžeme začít. Já, Erminie Marie Aročová, dobrovolně, při plném vědomí a aniž by na mě byl činěn nějaký nátlak, psychický či fyzický, prohlašuji, že jsem vinna zločinem, z něhož jsem byla obviněna. Přiznávám, že jsem před lety vyměnila ta novorozeňata a vnučku svého manžela Alfonse dala do cirkusu. A to, když jí byli sotva 2 dny před svědky, přiznávám svou vinu a potvrzuji, že ono dítě je nyní známo pod jménem Cassandra Contrerasová. Promiňte. Dobře, prosím, madam, můžete klidně pokračovat dál. Hektore, proč jsou ty dveře zamčené? Ne, teď tam nemůžeš. A co se tam děje? Erminie je zaneprázdněna a já mám příkaz nikoho nepouštět. A kdo je tenhle člověk? Prosím tě, to je státní úředník. Co ten tady dělá? Erminie mu diktuje své přiznání. Jaké přiznání? Že je Cassandra pravá vnučka pana Aroče. Ne, to mi nemůžete Ne, udělat. prosím tě, Pusťte ne. mě dovnitř. Tam nemůžeš, Pusťte ne, mě ne, dovnitř. ne. Prosím Nakonec tě, všechno dovnitř zůstane jít jí. Ona nemůžeš. dostane to Nemůžeš dědictví. dovnitř. Pusťte mě dovnitř, babičko, Ne. já jsem tvoje vnučka. Ne, Prosím nejde tě, to. jsem tvoje vnučka. Slíbila si, že mi všechno necháš. No to se stane Ne. po mé smrti jedinou dědičkou veškerého bohatství, které jsem získala po svém manželovi, panu Alfonsovi, nebo ti právem náleží. Ne, babičko, to mi nemůžeš Prosím udělat. tě, Isabelo, Já jsem Ignáciova prosím tě, dcera. Isabelo. Babičko, Isabelo, byl tvůj nech syn, toho, kterého si prosím nejvíc tě, ano. milovala. Babičko, otevři ty dveře. Protože je jeho. To mi nemůžeš udělat. Ona je jeho legitimní dědičkou. Není zde tedy nikdo jiný, kdo by si mohl činit nárok na jeho majetek. Jedině výše zmíněná Cassandra Contrerasová, manželka mého syna Luise Davida. Tohle je ta úplně nejrychlejší cesta v mém životě. Vidíš to? Takové loučení a tolik slz. A jak vidíš?
Už jsem zase zpátky. Ach, můj bože, chlapče, to je překvapení. Štěstí stálo při nás, byli jsme tam včas, babičko. Dostali jsme zpátky i kufry. Vůbec jsem to nechápala. Já jsem viděla Glinku odjíždět z Lilí Rosu a byla jsem hrozně překvapená, chlapče. No, kam jenom bychom jeli, babi? Řekli jsme ti, že jedeme pro otce. Ano, ale byla jsem zmatená a pak vás najednou vidím přijet spolu. Jsem tak šťastná, zase spolu. Ale prosím tě, mami, no tak, stačí, nezačínej už zase brečet. Ne, teď už ne. To je jen samým štěstím, chlapče. Vrátil se s tím nejlepším způsobem. Společně se svojí dcerou. Dobře. Už dost toho vítání. Já musím jít připravit večeři. A musím krájet cibuli, takže ty pojď pěkně se mnou, Glinko, pomůžeš mi. Cože, babičko, ty mě chceš taky rozbrečet? Ne, jen pojď se mnou. Budeme spolu krájet cibuli. Dítě. Tati. To je zázrak. Myslel jsem si, že mě nemáš ráda. Mám tě moc ráda, tati. Nikdy jsem tě nepřestala milovat. Ani když jsme o tobě nic nevěděli. Dítě. Byla to bolest nad tím, že jsi nás opustil, která mě nutila s tebou tak jednat. Protože jsem tě tak milovala. Protože jsem mi tolik chyběl. Protože jsem celou dobu na tebe myslela. Snila jsem o tobě. Přála si mít otce. Lilí Rosso. Tati. Lilí Rosso. Odpusť mi. Ne, prosím tě, Odpusť mi. Ty musíš odpustit mě. Já soudila jsem špatně tebe i Chemu. Já jsem ve tvém pokoji našla dopis. A když jsem se ho přečetla... Dost, Lilí Rosso. Tati, už nikdy neodcházej. Nikdy mě neopouštěj. Už nesmíš žít jinde než já, prosím tě. Znovu jsem tě našel. Jsem tak šťastný. Tak šťastný. Tak šťastný. Hermínie, mrzí mě, že jsem tě probudila. Tak hezky jsi spala. Ještě se naspím víc než dost. Zbýváš už jenom ty, abych mohla opustit tenhle svět v klidu. Děkuju, že jsi přišla, Chemo. Nebuď pesimistická. Všechno bude v pořádku. Ano. To bude. Už teď je. A děkuji Bohu za to, že mi dovolil dát všechno do pořádku a pocítit v duši ten mír. Já jsem se přiznala, Chemo, ke zločinu, který jsem spáchala. Hermínie. Byl to zločin, ano. Nechápu, jak jsem mohla být tak tvrdá a tak strašně bezcitná. To ta nezměrná láska k mému slabému synovi
K mému Ignacitovi. K synovi, kterého jsem ztratila, protože jsem ho tolik rozmazlila, až jsem z něj udělala sobce. Beze všech morálních zásad. Tak vidíš, mateřská láska někdy může víc uškodit, než pomoci. Erminie, nemluv tolik. To ti nedělá dobře. Já musím mluvit. Musím mluvit, protože pokaždé, když se k něčemu přiznám, pocítím obrovskou úlevu. Víš, dneska jsem před sebou měla moc těžký úkol. Izabela na mě křičela tam ode dveří, abych ji nenechala bez peněz, protože je Ignacitová dcera. Ale já jsem byla silná, protože ona si nic nezaslouží. Ona zdědila po svých rodičích všechny ty nejhorší vlastnosti. Touží jenom po bohatství. A je správné, aby jí život uštědřil lekci. Víš, Erminie, Cassandra mi řekla, že tady za tebou byla. Ano, ona je moc skromná a velkorysá. Já vím, že s ní Louis David bude moc šťastný. Ani nevíš, jak moc mě bolí, že jsem ho odstrkovala a byla k němu tak strašně tvrdá. Ty máš veliké štěstí, Chemo, protože je uvidíš šťastné a spojené velikou láskou, kterou jim Bůh požehná. A jsi hodný člověk. Tebe Bůh co nevidět taky odmění. Všechno už skončilo. Náš čar už nebude putovat po žádných cestách. Teď odpočívá v zemi. Je těžké tomu uvěřit, že? My už jsme tak staří a pořád jsme tady. Zatímco on byl mladý, plný života a smrt si ho vzala. Já vím, že Randu by nechtěl zemřít jako starý muž v posteli. Dostal smrt, jakou si přál. A ne každý člověk má takové štěstí. Dal svůj život za život své milované princezny. Ano, já myslím, že byl šťastný, že to může udělat. Kde je Jarica? Ta je teď zavřená ve svém pokoji. A tam sama, aby ji nikdo neviděl, truchlí se svou bolestí. Musíme její city respektovat. No, já už musím jít. Doma je to teď taky těžké. Doktor odjel a paní Elvíra pořád jen brečí. Musím být s ní a dělat jí společnost. Utěšovat jí, víte? A teta Chema zůstala sama. Chudák teta. Nikdy nebude mít vlastní dům a děti nebo manžela. Na druhé straně doktor je teď taky sám. To není správné, Dorindo. To není fér. Konečně. Mám pro vás překvapení, pojďte dál. Koukněte. Jak se máte, Marcelino? Teda, nemám si na to vzít brýle? Ne, brýle nebudete potřebovat. Totiž stejně byste viděli jen šťastného otce a dceru. Mluvili jsme právě o chlapci, který se má narodit. Doktor říká, že bude velký a silný. Podívejte se na tátu, jak tvrdí, že to dítě bude chlapec. Ach, bože. Před chvílí jsem oplakával Randu
A teď se tu s vámi ze srdce směju. Takový už je život. Jsou chvilky štěstí a taky chvilky smutku. Jedni odcházejí a druzí přicházejí. No tak, Lilie Rosso, nezačínej už zase plakat. Mysli na dítě. Tvoje vnouče, tati. Ano, a já budu prababička. A já budu klaun, který ho rozesměje. Kdybych mohla něco udělat. Kdybych tak mohla něco udělat. Tenhle dům je tak veliký a tak opuštěný. Tolik mrtvých. Andrejina, Ignacio, Alfonso, možná i babička Erminie. Takhle ječíš, přestaň konečně! Koho se tak bojíš? Nikoho! Ale polekala se, začala si hrozně křičet. Přemýšlela jsem o všech těch mrtvých a ty najednou začneš dělat rámus. Jak jsem měla vědět, že se objevíš ty? Myslela jsem, že už si odešel. Chtěl jsem odejít a pak jsem uviděl světlo a napadlo mě, že je to pan Louis David. Chtěl jsem se ho zeptat, jak se daří paní Erminii. Paní Erminie mě dneska nepustila do svého pokoje. Sepisovala tam svoje přiznání a řekla, že Cassandra je jedinou dědičkou. Ona mi všechno sebere. Nechá mě s holýma rukama. A to mi nemůže udělat. To nemůže udělat. Ovšem, že to může udělat. A proto bude lepší, když už na ty papíry konečně přestaneš myslet. Isabelo, našel jsem si takový malý byt. Má jenom jednu ložnici, ale můžu ti ji dát a sám budu spát v obýváku. Cože? No, myslím, kdybys třeba teď chtěla žít se mnou, nabízím ti všechno, co mám, Isabelo. A nezbláznil ses náhodou? Myslíš, že já bych s tebou šla do nějaké špinavé díry? Zůstanu tady. Tohle ti přeci nepatří, Isabelo. Majitelkou toho všeho je teď paní Cassandra. Já jsem majitelkou toho všeho. Takže si seber svý saky paky a vypadni odtud a přestaň mě obtěžovat. Chceš tady zůstat sama? Jo. Dobře. Tak tedy s Bohem. S Bohem. A přestaň se bát mrtvých, Isabelo. Mrtvých lidí se totiž vždycky bojí jenom ti, kteří mají špatné svědomí. Já se vůbec ničeho nebojím. A tohle mi stejně bude všechno patřit. Dobrý večer, Tomasi. Dobrý večer, jak se máš? Dobře. A co ty? Dobře. A jak se vede matce? Je to zlé. Je to velmi vážné. Moc vážné. Byli jsme tam spolu s Cassandrou až doteď, dokud povolili návštěvy. Jen se mi přivezl a zase se vrátím do nemocnice.
Ale miláčku, ty nepůjdeš spát? Ne, já nemůžu. Ty víš, že se každou chvíli může něco přihodit a já proto chci být s ní. Sakryš, to je mi moc líto. Ano, je to moc smutné. No, co kdyby jsi šla odpočinout? Jsi jistě unavená. Ano, ale myslím, že jsou to spíš nervy. Přihodilo se moc věcí a už to trvá trochu moc dlouho. Já vím. Ano. Jdi si odpočinout, dobře? Miláčku, prosím tě, kdyby se cokoliv stalo, zavolej mi v kteroukoliv dobu, ano? Tak dobře. Ahoj. Ahoj. Dobrou noc, Tomasi. Dobrou noc, Cassandro. Ahoj. Můžeš tady chviličku zůstat? Nezdržím tě dlouho, ne. Dobře. Děkuji ti. Povídej. Chtěl jsem tě požádat, abys mi odpustil, protože jsem se v tobě moc mýlil. Na tom už nezáleží, Tomasi. To nic, zapomeň na to. Ne, špatně jsem tě soudil. Měl jsi k tomu hodně důvodů, ne? A já jsem ti je dal. Tvoje gesto, když ses přiznal, abys zachránil Cassandru, bylo... Páni, to bylo vážně obdivuhodné. Ty jsi byl ochoten jít místo ní do vězení. Nabídl si svůj život. Víc než svůj život, protože by bylo lepší zemřít, než být tam, žít za mřížemi. Ano. Obětovat svobodu. Zvlášť, když je člověk zcela nevinný. Něco takového by nedokázal udělat každý. Ani... Pokračuj. Ani já. A moc se mi miloval. Jsi vážně báječný chlap. Děkuji ti, Tomasi. Opravdu děkuju. I Randu to tak chápal. Ve chvíli, kdy jsi byl jistý, že si ji zasloužíš, se objevil v soudní síni a řekl pravdu, aby tě zachránil. Ano. Vždycky mu budu vděčný za to, co udělal. To je důkaz, že i Randu byl skvělý chlap. Víš, že byly doby, kdy jsem ho nenáviděl? Ano? Ano, nenáviděl. A teprve teď jsem pochopil, jak byl úžasný. Stát versus slečna Rosaura Osoriová. Podle platného trestního zákona shledáváme obžalovanou vinou a odsuzujeme ji podle paragrafu 125 a 237. Tohle je konec. Jak dlouhou cestu jsem musela ujít, abych došla až sem? Co jsem to vlastně chtěla? Co jsem si popřála? A vzhledem k tomu, že se obžalovaná přiznala ke spáchání zločinu, při němž přišel o život pan Ignacio Contreras, ke zločinu, k němuž došlo v noci... Ignacio, ty jsi byl původcem mého trápení. Ale já tě nemilovala. Byla jsem zaslepená marnivým pocitem, že jsi mě všimnul. Zhlížela jsem mnohem výš, než jsem měla právo. Ovládla mě pýcha a chamtivost. Po prozkoumání všech důkazů, které byly předloženy v dříve zmíněném případu, tento soud, kterému předsedám, rozhodl po uvážení takto. Všechno jsem vsadila na dceru. Všechno. Aby mohla být tím, kým já nemohla být. Aby mohla dosáhnout tam, kam já nedosáhla. A poděkovala mi za to? Ne. Naučila se mi pouze milovat peníze a společenské postavení. Je z ní politováníhodný člověk. Tohle jsem z ní vychovala. A tohle je teď ovoce mého života. A odsuzuji ji k maximálnímu trestu 30 let. Znovu se sejdeme, abychom vynesli rozsudek za smrt cikána Randua. Rovněž rozhodneme o trestu za útok na paní Ermínii Aročovou. Jehož plný důsledek ještě není znám. A v případě její smrti
bude s obžalovanou zahájen nový proces, ve kterém... Tohle je konec. Ale proč? Proč jsem to vlastně všechno udělala? Nařizuji, aby byla převezena do příslušné věznice.